Nazdar! Dneska si spolu vyrobíme magnetickou káču. Co na to budeme potřebovat? Jeden šroub, dvě podložky, dvě matičky a jednu takovou speciální matku kloboukovou. Pak ještě budeme mít takový štos CDček nebo DVDček použitých. 10 CDček a dva neodymové magnety a pak nějaký ocelový drát. Důležitý je, aby ty šrouby, matičky a podložky měly uprostřed díru v průměru 10 mm. A nebo ty šrouby mají takový označení M10, nebo ty matičky. Tak, a jak začneme? Vezmeme šroub a dáme na něho matičku. Zašroubujeme do spodní půlky. Tak, teď tam dáme podložku. A přidáme celý ten štos našich CDček. Pak dáme další podložku, matičku a na závěr přidáme tu kloboukovou matku. Tak, tu pořádně utáhneme, klidně můžeme použít kleště nebo nějaký klíč. Tak tady tu matičku, co jsme dávali jako druhou, předposlední, tak pořádně utáhneme k té kloboukové. Teďka to celý otočíme a tady tu první matičku utáhneme a pořádně přichytneme všechny ty naše CDčka k sobě. Jo, důležitý je, aby všechno bylo co nejvíc uprostřed. Klidně to můžeme takhle položit, zakulatit a pořádně utáhneme. Tak. A základ káči máme hotový. Ale teď z toho musíme udělat ještě tu magnetickou káču. Takže si vezmeme dva ty naše neodymové magnety a přiděláme je k sobě tak, aby se odpuzovaly. Z jedné strany se přitahují, z druhé se odpuzují. A takhle, když se odpuzují, tak to přiděláme na naši káču. Takže teď, když to roztočíme, tak nám ta káča bude chytat nebo bude nám držet ten náš ocelový drát, který si ušmikneme. No ale my můžeme udělat i nějaký zajímavější tvary z toho drátu, třeba takovou spirálu nebo nějaký kolečko, co chcete. Takže když to roztočíme,